Čauko, tady je Pity. Vítám vás na našem kanále Hry na hraně. Doslechl jsem se, že bude konec světa, a tak trošku jsem zaspal a zjistil jsem, že bude už zítra. Takže mám poslední šanci si zahrát Slendermana. Ne, dělám si srandu. Člověk si musí najít důvod, proč hrát, a já jsem si ho našel. Takže doufám, že se vám dnešní díl bude líbit, protože mě se určitě líbit nebude, já se strašně nerad bojím. Takže máme najít 8 kousků, tuším, co, ale nestihl jsem to přečíst. Jen tak pro zajímavost, mám tady 9:45, zmu, pěkně s muzikou ve sluchátkách, takže stačí jen, aby zavrzaly dveře a... No, myslím, že to uslyšíte. Takže vydáme se na cestu. Tenhle Slenderman se jmenuje Možná tak i tak. Kdo ví. Tady nic není. Kdo to je? To je jedno. Takže nemocnice. Zatím jsem neviděl žádný lůžko. Vlastně jsem tuhle mapu ještě nehrál. A první. 2 z 16. Uslyšíme známé dunění. Slendíku. Au, teď jsem se nakousl na místě. Jeden papírek už mám. To mi ale nestačí. Tak stačí mi to. Tak si jen všechny, já chci pryč. Tak to bylo rychlý docela. Kde je zas tohle? Doufám, že tady nikdy nebude moje hlava někdy. Vlastně jak by mohla. Ty jo. Jeden papírek a takhle mě strašíš. No ale... Na nemocnici dost málo teda... Zabydlený. Aj, byl tam. Počkej, byl tam. A, je tam. Je tam fakt. Možná bych si s ním neměl hrát, no. Takže rychle pryč. Ty trubky jsou strašidelný. A, další papírek. Jo, takže 4 z 16. No. Proč tam sak... Oh. Já ho tam viděl. Pokud jsem blázen. Vidíte to? Začíná konec světa. Zbláznil jsem se. Ale jsem se zbláznil, protože natáčím tuhle tu bláznivou hru. Se tak nerád bojím. Ale co bych pro vás neudělal? Já myslím, že tady už jsem byl. Zatím teda muzika. Zatím mi to zase tak nevadí. Tady samej návod. Tak mi to vadí. Já už si na návody stěžovat nebudu, Slendermane. Ty, doufám, že je to natočený, protože já to znova natáčet nebudu. Předem se omlouvám za sprostý slova, protože ono se to fakt... A, další papírek, vydechám se. Ono se to fakt nedá. Je tam něco bílýho, je tam něco bílý. Ne, textura strašidelná. 6. Já už bych to ukončil nejradši. Doufám, že se na to video díváte, protože já trpím. Máme teďka přesně 9:45. Hraju, tuším, tak 3-4 minutky. Já, máme další papírek. A další nástěnka. Není tam, že ne? Chci se mnou hraje!
utíkej! Jo, kdybych měl takhle vraha za sebou, tak bych určitě utíkal rychleji! Tak pardon, teda no. Tohle byl taký kratší díl ze hry Slenderman. Doufám, že se vám líbil. Jestli se vám líbil, dejte like nebo koment, klidně natočím něco dalšího. Protože bude konec světa, takže ho nenatočím. Ne. Loučím se s váma, takže čauko a děkuju za zhlédnutí.